Kvůli té držce jsem chtěl být opatrnější, ale soupeř nečekaně, nebo spíš čekaně, začal výbušně tlačit, tak jsem se ho snažil co nejrychleji zastavit. No, viděl jsem prostě, že chtěl krev a chtěl to prostě hnedka ukončit, tak jsem neměl na výběr prostě, než do toho jít natvrdo a prostě rychle to zbombit. Tak jsem chtěl prostě být taky nekompromisní a tvrdě do toho zajet, no a skončilo, tak to skončilo, jsem za to šťastný. Mě emoce naprosto úžasný, brněnský publikum skvělý, jsem za to moc vděčný, chtěl bych v MMA co nejvíc pokračovat, určitě se dostat někam vejš a tohle to je pro mě ještě větší motivace, zase prostě o kruček blíž svému snu. Určitě to nebudu jako nějaký surový mlácení, ale prostě je to prostě učení, stalo se to prostě součástí mého života a tak prostě to dělám, trénuju, baví mě to a neberu to jako nějaký surový mlácení, prostě tohle to je prostě něco víc, tohle je život, no. Nehodlám zůstat jenom tady v České republice, určitě bych chtěl pokračovat někam vejš a nepůjde to jinak, než jít do zahraničí a začít to kosit tam, takže zahraničí se určitě nebráním. V MMA je můj vzor, hlavním vzorem je Lyoto Machida. Proč? Protože naprosto svou technikou a svou vlastně psychikou, kterou v boji vlastně dokáže převzít kontrolu nad zápasem, tak to mě naprosto nad ním, u něho mě to vlastně naprosto fascinuje a dá se říct, že prostě nekopíruju, ale snažím se to nějak vměstnat jeho styl do svého boje.